Kdo to má? Nezlobte se, Karolíno. Proč by se jako měla zlobit? Tak když jdeš do baráku za danýho chlapa, tak snad počítáš s fyzickým útokem, ne? Hele, to je takhle Tofy. Není nějaký starý? Je dobrý. Jo? To je pěnička, to je prá. Jaká do prdele pěnička, jaká pěnička? Potřebuješ další boty? Ty jsme se kvůli něj málem nevešli do dodávky. No, Lubošku, a to je jak s tou sklenicí vody, to každý vidí jinak. Ty vidíš přeplněnou dodávku a já poloprázdnej kamion. Vrátíme se do Havířova, Deny. Tak to ne, Lubošku. Moje vaječníky se akorát nadechly čerstvýho vzduchu, tak je nestraž Havířovem. Jsi mi úplně zkazila téčko.